Přesně 2800 dní bránilo 295 betonových zátarasů celkové hmotnosti 519 tun vstup na veřejný prostor o rozloze 18 768 m². Pár čísel, jenom abychom si udělali obrázek a představu, co to znamená v srdci nebo v centrální části hlavního města Prahy. Dnešní den je mimořádný, protože je prvním reálným skutečným krokem, tím možná nejjednodušším, ale přesto skutečným krokem, který zahajuje poměrně rozsáhlý projekt revitalizace Václavského náměstí, proměnu severojižní magistrály na městský bulvár a projekt sklidnění předpolí a předprostoru před Národním muzeem. Samozřejmě je to projekt extrémně nákladný, do jeho součástí patří, tak jak říkal pan ředitel Lukeš, i budoucí vymezení funkce budovy bývalého federálního shromáždění a bývalého sídla Rádia Svobodná Evropa, ale je to obrovská šance vstoupit.